Dobrý den, tak dneska to bude doslova pitva. Tondo, co tady máme? No, máme tady nejrůznější baterky. Je tady třeba olověný akumulátor, litiumová baterka do notebooku, nikometal hybridové články, nabíjecí baterka, pak třeba tady obyčejná baterie nebo NICD článek. Vypadá to opravdu zajímavě, já se popravdě řečeno moc netěším, vidím, že máš ochranné pomůcky, takže to bude asi trošku nebezpečné, no, že? No, malinko, kyselinka, různé výpary. Výborně, takže já se vzdálím a nechám to jenom na tobě. Nejdřív se pustíme do úplně nejlevnějšího typu baterek, což jsou zinkochloridové baterky, nebo zinkochloridové články, zvané také uhlíkové. Obal je tvořený právě tím zinkem a je to jedna z elektrod. Uvnitř je vodivá vlhká pasta, tam je směs chloridu amonného a oxidu manganičitého a uprostřed, což vidíte teď, je tyčinka uhlíková právě pro to uhlíkové články. Toto už je alkalický článek, tam je ta nádobka ocelová a uvnitř je směs burelu a uhlíkových sazí, což je kladná elektroda. Potom je tam separátor, nasycený louhem, louh je alkalický elektrolyt, proto alkalické články. A uprostřed je další elektroda, která tentokrát není pevná, což za chviličku uvidíme. A je tvořená emulzí zinkového prášku, takže to je ona. Takže toto jsou alkalické články. Od jednoduchých tužkových baterek se přesuneme k takovým plochým článkům, které najdete v různých mobilech, PDAčkách a podobně. Ty jsou dnes u těch lepších modelů litium polymerové, u těch levnějších to může být nickel metal hydrid nebo lion. Každopádně toto je litium polymerový lipol článek. Všimněte si řídící elektroniky, to je u těchto typů článků vždy, protože se stará o správný průběh nabíjení, o různé ochrany proti přetížení a podobně. U těchto článků to není žádná legrace, protože při přetížení by mohly různě začít hořet, vybuchovat a podobně. Jak vidíte, celý ten článek uvnitř je takový ohebný, plastický. To je právě tím, že jde o litium polymerovou baterii, která funguje třeba velmi podobně jako litium iontová, je tady jenom trošku jiné složení těch materiálů. Obě elektrody jsou vlastně velmi dlouhé a mají obrovskou plochu a jsou smotány do spirály, prostě omotány kolem sebe. Teď to vidíte prakticky. U litium polymeru je to vlastně hliníková folie na jedné straně, na ní je nanesena kladná plastická elektroda z kobaltitanu litného. To je hrozné slovo, to se nepodaří na první pokus. Ten samotný elektrolyt je také plastický a záporná elektroda je opět uhlíková, v tomto případě je to uhlík nanesený na měděné folii. Takže takto vypadá rozmotaná plocha toho samotného článku. Teď se právě dostáváme k tomu, že oddělujeme od sebe ty jednotlivé elektrody a separátor. Takže to je ta zmíněná měděná folie, na které je nanesená uhlíková vrstva. Takhle při rozdělávání už to u sebe příliš nedrží. Teď se dostáváme od samotných článků nebo jednodílných baterií k velké baterii, tato je z notebooku nebo netbooku. Ty články, které jsou uvnitř, jsou zcela záměrně skryty v neotevíratelném plastovém pouzdře, protože to rozebírání je poměrně nebezpečné, takže se nebudeme i nějak snažit přijít na to, jak by se to dalo rozcvaknout nebo rozlepit, ono by to ani jít nemělo. Použijeme náš nástroj a celé to rozřežeme. Toto doma určitě nezkoušejte, v takovéto baterii je skryto poměrně dost energie na to, aby to udělalo minimálně malý požár. Tato baterie už bezpečně vybitá, což ale neznamená, že tam žádná energie, zejména chemická, v tomto případě nikoliv až tak elektrochemická, není ukryta, takže děláme to pro vás, abyste to nemuseli sami dělat doma. Tak, rozříznutí dokončeno, teď by to teoreticky mělo jít snadno, ale určitě tam zůstane pár míst, které drží pohromadě. Ty baterie bývají různě
zalepené a podobně. Ale už se dostáváme dovnitř. A jak vidíte, jsou tam opravdu válcovité jednotlivé články. Podobné nebo dokonce stejné používají třeba modeláři. A je tam ta řídící elektronika, která se stará o nabíjení, ale může hlásit třeba i teplotu a podobné věci. A samozřejmě zase se stará o ochranu proti zkratu. Výrobcem článku je v tomto případě Samsung a jsou typu Lion, což znamená Lithium Ion. Ta anoda v tomto případě je vyrobena z uhlíku, katodou je oxid kovu a elektrolitem je litiová sůl, tady máme to litium, která je rozptýlená nebo smíchaná s organickým rozpouštědlem. Už podle složení vidíte, že pouštět se dovnitř takovéhoto článku je poměrně nebezpečné. My jsme ale měli ochranné pomůcky a byli jsme na to připraveni, takže poté, co dostaneme ven jeden z článků, tak se do jeho rozborky částečně pustíme. Tady je ta zmíněná elektronika i z druhé strany, jak vidíte, není to jedna součástka. A teď už se pouštíme do toho, co je dnes nejméně bezpečné. Článek se totiž při vzání i poměrně silně zahřívá. Navíc dochází samozřejmě ke smíchání všech směsí, které jsou uvnitř. Jak vidíte, občas odlétne jiskřička. No a už se tam dějí věci. Takže když se podíváte v detailu, vidíte, že tam ty kapaliny bublají, vaří, dokonce se z toho článku kouří. Takže pokud jste různě četli historky o vybuchujících a hřících bateriích, ano, skutečně je to možné. Tady vidíte proč, když dojde ke zkratu, ať už uvnitř, což je tento případ, nebo vnějšímu, což znamená většinou v tomto případě selhání elektroniky, tak opravdu se tam vyvíjí celkem dost tepelné energie. Tento článek, jak říkám, je vybitý a přesto vidíte, že se dějí věci. Kdyby byl nabitý, ta energie by se mohla uvolňovat rychleji. My jsme ho navíc rozřízli, takže tam není možné, aby se hromadil vevnitř nějaký tlak, takže se neobáváme výbuchu, nicméně brát to do ruky nebudeme. Poslední, co nás teď čeká, je to největší, je to olověný akumulátor, to je stejný princip jako třeba to, co máte v autě, v tomto případě je to bezúdržbové nebo teoreticky bezúdržbové provedení, což znamená, že celý akumulátor by měl být hermeticky uzavřený, to, co tady vlastně vidíte, jsou zátky pro dolívání tekutiny, ke které by ale nemělo často docházet. Takže jsme se podívali dovnitř a teď se pokusíme obsah bezpečně vylít, pokud tam nějaký je. Ten elektrolit v tomto případě totiž tvoří kyselina sírová, což asi není nic, co bychom chtěli rozlévat kolem sebe nekontrolovatelně. Nicméně je to akumulátor z UPSky, kterou jsme nedávno pitvali a která byla hodně dlouho vybitá. Takže, jak vidíte, vevnitř skutečně nic není. Elektrolit dokonale vyschnul, což znamená, že můžeme očekávat, že ty olověné pláty, které budou vevnitř, budou pokryty obrovským množstvím solí. V tomto případě samozřejmě je to síran olovnatý, který vzniká při reakci, čímž se snižuje vlastně koncentrace kyseliny sírové, takže takhle funguje olověný akumulátor, takže si ještě podíváme dovnitř, jak to vypadá. V tomto případě trocha kouře nevadí, to se pálí jenom plasty, protože opravdu vevnitř by nemělo být nic než olověné desky pokryté síranem olovnatým. Na rozdíl od akumulátoru, který je třeba v autě, kde je opravdu jenom to olovo a kyselina sírová, nebo aspoň u těch starších typů, tak u těchto menších a bezúdržbových akumulátorů tam bývají ještě různé porézní hmoty, do kterých je ta kyselina sírová nasáklá. Takže vidíte krásný průřez, spousta olověných desek, spousta té zmíněné porézní hmoty, která vypadá jak vata. Ještě se podíváme z boku do těch jednotlivých oddílů, protože toto není vlastně jeden článek, toto je skutečně sestava článků, ty články jsou od sebe odděleny a jsou seřazeny za sebe pro dosažení toho celkového napětí 12 V v tomto případě.
Jinak pokud vás zajímá, co konkrétně tady tvoří ty elektrody, tak záporná elektroda je to samotné houbovité olovo a kladnou elektrodou je oxid olovičitý. Proto olověný článek. A jelikož toho kovu je tam skutečně hodně, tady vlastně vidíte jeden z těch oddílů, jeden článek. Jelikož toho kovu je tam opravdu hodně, tak ty akumulátory jsou skutečně velmi těžké, takže váhu UPSky tvoří z velké části tento akumulátor. Samozřejmě tam ještě trafo, ale toto je většina hmotnosti, stejně tak akumulátor v autě je velmi těžký z tohoto důvodu. Tak jak jste mohli vidět, v akumulátorech je spousta nepořádku. A suverénně nejnebezpečnější je Lion akumulátor, který nám tady začal hořet. Museli jsme ho utopit ve vodě radši. Mm-hmm. Takže varování výrobců na bateriích opravdu nejsou napsaná nadarmo a nezkoušíte rozebírat. Přesně tak. A Jirko, co tam máme příště? Tak, konečně se vrátíme k něčemu bezpečnějšímu. Máme tam připravenou digitální zrcadlovku a LCD monitor s LED podsvícením. Super, už se těším.